رايح مرعب. Ne, ty jsi to posral! Držu mu! Ne, držu mu, ty jsi to posral! Kvůli tobě, teďka jsme tady na Splendor! Ty jsi to podělal! To mi utek! Kdyby jsi mě spadl toho cache, tak by se to nestalo! Kdyby si urmu chytil! Rozvázej to, kurva! Dělej, mel se! Mel se, dělej! Kurva! Tam vyfouk, vole, až nás tady najdou kolegové, ty vole! Jsi moc tlustej!